politický startup, tak je teďko zvaná Reform UK. Což je teda docela bizár, protože to je strana, která získala 5 křesel. Prosím vás, 5 křesel, minulém videu jsem říkala 4, protože pak se ještě jedno dopočítalo, ještě zbývaly poslední okrsky. 5 křesel v parlamentu, který má 650 křesel. Takže si říkáte, jako co blbnou, jako, jak, jako jedna vlaštovka jaro nedělá, tohle není ani půlka vlaštovky. Takže 5 křesel, to není žádná výhra. No ale je. A tady se totiž stala prapodivná věc, že oni mají sice 5 křesel, protože je většinový systém. Hned si o tom ještě popovídáme, ale zároveň podporu veřejnosti a na procenta prostě přepočítaný jejich úspěch je 14%, čili jsou třetí největší stranou hned po konzervativcích, kteří mají jenom o 10% víc a po Labour Party levicové, která vede teď už Británii, a která má zase zhruba vlastně o nějakých 10 víc než procent zase než konzervativci. Čili oni mají, Reform UK má v podstatě o pouhých uvozovkách 20% méně hlasů než vedoucí strana, která vede Británii. A přesto mají pět židliček v parlamentu, který čítá 650. No tak to jako opravdu nevypadá jako nějaký velký startup. A přesto je, popovídáme si, protože od Reform UK, paradoxně, přestože nevyhráli, tak se očekávají velké činy a to, že během 4 let se jim podaří změnit politickou jakoby scénu, respektive atmosféru ve společnosti tak, že oni s jistotou říkají, že za těch 5 let v roce 2029, až budou další volby do parlamentu, Nigel Farage, tedy jejich lídr, bude premiérem. A tvrdí to docela jistě, abych se tomu nedivila. Ale ví všichni, že čeká ještě docela tvrdá práce. Pojďme se podívat na to, co se vlastně děje. Řekneme si nějaké perličky, řekneme si ale také, jaký má Reform UK program a co všechno vlastně chce reformovat a jak. Takže, abych vás trošku zasvětila, tak já samozřejmě příště budu mluvit více o Labour Party, která vede od teďka Británii, budeme si o tom povídat. Ale tohle video ještě zasvětím prostě Reform UK, o které ale budeme povídat si zase celé 4 roky, respektive pardon, celých 5 let. Protože se zdá, že oni opravdu vzali tu hozenou rukavici ze země a hodlají, a bohužel asi správně, vyřídit, oni, aby se dostali tam, kam potřebují. Oni budou muset zničit konzervativce, ale jako úplně. A popovídáme si, proč to je bohužel asi správně a jiná cesta nevede. Ano, tak bohužel, no tak jdeme na to všecko. Čeká nás toho dost, co chci popsat dneska. Takže jenom zkráceně, Keir Starmer už je vlastně premiérem. Nigel Farage mimochodem velmi trefně okomentoval, že Keir Starmer samozřejmě ví, že jedno z ožehavých témat Británie je prostě nelegální migrace. To je prostě průšvih číslo 1. Zajímavé je, že Labour Party si to uvědomuje a chce proti tomu něco dělat. A teď jako Nigel Farage řekl po té, co premiér, už současný Keir Starmer, měl svůj 9-minutový projev, tak on v podstatě, on ho opravdu, já nevím, jestli jste to viděli, ale on těch 9 minut, v podstatě většinu času, nějakých skoro 90%, četl z papíru. Připomínal mi světového lídra Petra Fialu, který, když měl setkání s Benjaminem Netanyahu, tak taky měl takhle papírek a četl mu v angličtině prostě jako dobrý den, jsem rád, že vás potkávám, bla, bla, bla. A on se to nenaučil ani v té angličtině. Kdyby to měl přepsaný transkripci z hebrejštiny, tak to pochopíte, ale on koktal tu angličtinu, náš světový lídr, prosím vás, Petr Fiala. Tak něco takového prostě dělal Keir Starmer, on teda nekoktal, samozřejmě četl plynule, ale bylo to zvláštní. Takový, a Nigel Farage to okomentoval jako, že si není moc jako evidentně jistý, když tohle to dělá. But during a 9-minute speech to the nation, he looked down at his notes 150 times. Jako nemusí představit teda fakt, když je Sunaka, Bojo, ale jakoby ani třeba Jezu Corvina, jo, levicovýho, dokonce ani Tonyho Blaira, jako si neumí představit kohokoliv, že by to takhle jako četl. On četl, co se chystá. Pro boha, ten člověk viděl minimálně půl roku, že 100%, skoro bych řekla i rok, už no minimálně poslední rok 100% viděl, že tu zemi povede. Věděli přesně, jaký reformy chtějí dělat. On přesně ví, co těm lidem chce sdělit. A on prostě to četl. To bylo divný, prostě takový. Bylo to divný. Jo, něco mi prostě, Nigel Farage to hodnotí, jako že to není jakoby lídr, že si umí bouchnout do stolu a že si umí představit, jak s tou migrací jako zatočí, protože samozřejmě on řekl, že lety do Rwandy stopne, ale
Nicméně o migraci budeme mluvit ještě zvlášť a o lejbristech. Ale jenom tím chci říct, že on zároveň říká, že něco s tím bude dělat, zároveň nic. Do toho mu prosím vás, potom hned, prosím vás, to je ještě neděle, jo? Oni se chopili, oni v pátek se zjistilo, že vyhráli, no zjistilo, jedělo se to. Tak se to zjistilo a prosím vás, už v neděli, dneska už jsem, nebo jestli to bylo ještě včera večer, to stihl. Každopádně dneska na mě hned vyskočilo, jak Tony Blair, prosím vás, bývalý premiér, který ho tady jako všichni nenávidějí. Mimochodem dostal samozřejmě, má titul, je ve sněmovně lordů. Ještě to stihla královna, ho jmenovala asi, no těsně před, krátce, asi půl roku, rok předtím, než umřela, tak ho jmenovala jako lordem do sněmovny lordů, což bylo docela fascinující a lidi byli hrozně naštvaný. A vtipný bylo to, že nejenom pravičáci, ale hlavně levičáci, jeho vlastní lidi udělali petici, a podepsalo se 5 milionů lidí, kteří žádali královnu, aby mu ten titul okamžitě odebrala, že člověk jako on nemá mít za všechny zločiny v Iráku a podobně. No bohužel, tu sněmovnu, nevím, kdo to dělal už, ale prostě oni to udělali, protože v Británii můžete založit online jako petici ve sněmovně. V Česku vlastně už taky ty digitální podpisy, taky vlastně se dá už založit digitální petice. A no tak něco takového. A oni to udělali. Problém je, že jako, a když to má určitý počet, myslím, že 100 000 podpisů, tak se tím tak to se zaobírá nějak ve sněmovně. Jakože se to probere na jakoby nízký úrovni ve sněmovně, když to má zase pak určitý větší počet, tak se to probírá i jako normálně ve sněmovně, že to je prostě normálně program ve sněmovně, jo? Že to není jenom v té komisi ve sněmovní. A bohužel sněmovna to odmítla projednat, i přesto, že to mělo 5 milionů podpisů, ale ze zcela logického důvodu, protože sněmovna řekla, ale my s tím nemáme nic společného, to není žádný náš materiál, tohle udělala královna. Jo. Já to nedokážu pochopit, proč to někdo takhle debilně s tím udělal, tu petici. Protože kdyby to byla nějaká petice udělaná třeba nějak mimo, tak samozřejmě může se potom poslat do Buckinghamského paláce, no ale takhle vlastně oni to odmítli a jako královně to potom sice jakoby lidi doručovali, ale protože to se to udělalo jako parlamentní petice, tak se to neudělalo. Jo? Prostě jako bylo to podivný. Proč mimochodem konzervativci jakoby ho takhle navrhli, to je taky otázkou. Jo? Tam je fakt podivný přesah některých a spolupráce některých Labours a konzervativců, ale nějakým způsobem ono to funguje trošku jinak ještě u toho navrhování těch lordů a tak. No. O tom se pak taky můžeme ještě někdy pobavit, že jo? Ale což je taky mimochodem věc, kterou chce Reform UK změnit. Chce udělat to, aby lordy a do sněmovny lordů byly posíláni opravdu jenom lidé na základ, ti politici a lidé, kteří budou normálně prostě na to udělat v podstatě takové volby nebo referendum, aby je tam posílali lidi. Aby o tom, jak je složená sněmovna lordů a proč se děje to, co se děje, tak si právě popovídáme potom ještě konkrétně u té reformy v dalších videích, ale tohle bylo taky ten problém. Jo. No a teď se vrátíme k Tonymu Blairovi. No a Tony Blair, prosím vás, se nechal zase slyšet a řekl, teďko hned přišel s tím, že by Labour Party měla udělat ID, což znamená něco jako občanku. Britové totiž nemají občanku a nějakou dobu se to řešilo, že by se udělala jako občanka. Mladí lidi dokonce chtěli digitální občanku, starším řekli, no ani omylem, už takhle nás mají všichni v CCTV kamera, všechno. Takže Británie totiž, i třeba když jdete volit, tak musíte mít nějaký doklad, což Britové mimochodem sebralo, to jsem vám jestli říkala, že Boris Johnson u těch komunálních voleb, to bylo teďko vtipný. Boris Johnson totiž, když byl premiér, tak první, on co udělal, aby lidi nosili k volbám občanku. Ono to bylo totiž tak, teda občanku, nějaký doklad totožnosti, protože to bylo tak, teď, že jste prostě přišli, jako jenom s kartičkou, která vám přišla domů, nikdo ani nezjišťoval vaši totožnost a prostě jste šli volit, jo. Takovej skvělý systém byl, takže Bojo vlastně řekl, nemusíte mít nějakou, kde máte i fotku u toho, jo, takže teď většinou je to pás, řidičák, anebo pak různý jako další ještě průkazy, ale není vlastně nějaká občanka, jo, musíte to jako, je to trošku zvláštní, možná by se to šiklo, ale oni už by to zase spojovali s nějakou digitální identitou a to lidi už zase nechtěli, protože teď už moc takových věcí asi jen tak hladce neprojde, lidi už jsou na to citliví, zvlášť od covidu. Takže
jak se vlastně jakoby hlídali lidi, kdo je kde doma, kdo má víc. Z toho důvodu vlastně získali špatnou pověst i 15-minutový města, který původně nebyly možná myšleny jako špatně, ale už, a je fakt, že teď poslední dobou to hodně utichlo, jako jo, protože má to dost nepříjemnou konotace a v těch městech, kde to je, tak to budí spíš nepříjemný, jako nepozitivní jaksi ohlasy. No a takže tady máme tohle a Tony Blair to ten teda navrhl, že by bylo dobré zase zavést IDčka, jakoby zavíst vyloženě tu občanku. A to je zajímavé, že vlastně okamžitě dostal odpověď, respektive on jakoby nedostal přímo od jakoby nové ministryně vnitra, což je Yvette Cooper. O téhle té osobě si něco povíme, řekněme si na rovinu, není to moje oblíbenkyně, velmi naopak, je to, popovíme si o ní speciálně, to vám ještě povím, co to je za osobu. Ne, nevkládejte do ní dobré naděje. Takže tahle ta paní, Yvette Cooper, tedy přímo nereagovala Tonymu Blairovi, ale jakoby uvádí se, že zdroj z okolí Yvette Cooper, to mě vždycky úplně fascinuje, jak můžou média seriózní prostě dávat takovýhle, jako, ale tady se to dělá jako hodně často, jo? Nebo třeba když něco královská rodina potřebuje dostat do médií, ale chce to tam dostat přímo, tak vždycky potřebuje něco dementovat, tak vždycky se udělá jako zdroj z královské rodiny řekl tohle. Jako, a tady se to používá hodně, mně to teda nepřijde jako dobrý způsob, ale je to zvláštní způsob, no nic. Takže ten zdroj od Yvette Cooper, prosím vás, ministryně vnitra, řekl, že nic takového Labour Party neplánuje. Vzkázali jaksi Blairovi a Tonymu Blairovi a s tím, že odvodnění, že to nemají ani v agendě. Což je teda pravda, oni to neměli v agendě. To je docela zajímavé, oni asi hodlají dělat jenom to, co mají v agendě. A hodlají dělat to, co mají v agendě. Takže jako, což je dobrá i špatná zpráva, že ty věci fakt hodlají dělat. No každopádně normálně mu zkázala, že to nemá v agendě, že se tím vůbec nebude zabývat. Jako drsný, v podstatě bych to takhle zjednodušila, tuhleto komunikaci. Takže Tony Blair vystrčil růžky a to prosím vás ještě dva dny po volbách. Ten jede teda, jak Fredka. Přitom má ten svůj institut slavný, tak si ho můžeme vám někdy popovídat o tom, co kutí Tony Blair a další. Taky můžeme. Bohužel teď budeme muset mluvit o levici, protože je to nastolený téma. No každopádně, takže třeba tohle se teď řešilo, ale jak říkám, dneska ještě budu mluvit o Reform UK. Reform UK určitě má jakoby další reformy. Mimochodem, co se týče, jako, jak se jim říká, politický startup, což je jako vlastně fakt, protože třeba liberální demokrati, když si porovnáme většinový systém a podílový, kdyby tak vlastně většinovým systémem, tedy Reform Party dostala 14%, ale od voličů, ale křesel jenom 5%. Jo. Což se prostě stane tím, že oni vždycky vyhrajou ty kandidáti v těch prostě je to něco jako senátní volby v Česku. Jo. V Česku je vlastně takový trošku hybridní systém. Na něco je ten podílový a na něco je většinový. Možná, že to má i nemá něco do sebe těžko říct, ale ten většinový není úplně špatný v tom, když máte, on podporuje vlastně ty osobnosti v těch menších městech, jo, nebo menších těch, aby vlastně jste si opravdu vybírali osobnosti, aby ty lidi chtěli volit, aby nevolili jenom stranu. Což je fajn, že to může eliminovat takový to, že máte v čele té strany jednu, dvě osobnosti, které to vedou a pak jakoby dost více či méně dobrých kandidátů, ale nevýrazných pro ty obvody. A ono vlastně tím pádem potom ty strany, nechci být zlá, ale trošku je to jako u českého SPD. Jo, tam máte výraznou osobnost nebo dvě, tři prostě nahoře a pak v podstatě vlastně tam nemáte nějaký stínový ministry nebo oni asi něco jako mají, ale a na tom bych řekla, že potom ta SPD vlastně, já bych řekla, že na tom končí asi, jo. Protože já si myslím, že ty preference jim padají. Já jsem se zavázala, že nebudu negativně mluvit o těch vlasteneckých stranách, ale je čas si asi říct na rovinu to, co už všichni víme dlouho, od roku 2021, kde se udělal Volný blok a my všichni víme, že hodně lidí tenkrát utíkalo pryč od SPD a já jsem mluvila hodně s lidmi z Volného bloku a jim právě vadilo, že SPD vlastně jakoby funguje, sice se tváří jako protestní reformní strana, ale vlastně když potom mají fungovat takhle, tak vlastně nakonec fungují spíš jako strana, jako byl spíš mírný opozice a já bych dokonce řekla, že SPD za SPD považují za nebezpečnou její oponenti, takový ty takzvaně liberálové, což je docela vtipný, protože ona ve skutečnosti takhle vlastně jakoby nefunguje. Jo, jako
A to je důvod prostě, proč ty lidi začaly vlastně od ní se odklánět, začalo to už s Volným blokem a já bych řekla, že to pokračuje, protože v momentě, kdy lidi najednou, teď najednou vlastně spousta lidí už může volit teda motoristy přísahu, což je specifický subjekt, uvidíme ještě, jak se bude vyvíjet, ale mluvím o nich i proto, že mi přijde, že tam je nejzajímavější linka z Reform UK teda, jo. Pak mají pro, pak mají, jako do jaký míry zafunguje pro, zatím to nevypadá, že se bude držet, ale můžou volit pro, můžou volit stačilo, to vypadá, že bude fungovat. Takže najednou vlastně už spousta voličů, spousta lidí má jinou variantu, jinou možnost, než volit SPD. A SPD usnulo na Vavřínek a přestalo si vlastně budovat linii těchhletěch silných osobností a jako ty lidi, kteří jsou nahoře, ty to nezachrání. Já neříkám, že tam nejsou silný zajímavý osobnosti, ale prostě musíte mít silný známý osobnosti. SPD zaspalo a myslím si, že oni si mysleli, že prostě pojedou dál. Oni nepochopili, že musí jet dál, takže já se obávám, že pokud SPD jim to nedojde. A teď už to budou mít těžký, protože teď jakmile ty lidi už jednou odejdou, už jdou jinam, tak jako vrátit je zpátky je těžký. To je jako vrátit si zpátky zákazníky stálí, který vám odejdou. Ale to jsem jako uskočila trošku, protože možná pokud tohleto není v tom, tohle není mínění zle na SPDčko. Ale já už dlouho, strašně dlouho toužím tohle říct, jenom jsem si říkala, že to nebudu říkat před volbama, abych jim jako nebrala preference, jo, protože to jsem nechtěla. Takže jo, navíc oni zaspali v prezidentské volbě, protože i když přesto, že spousta lidí z vlastenecké scény se fakt kousla a toho Babiše, který ho nesnášeli, tam nakonec hodila, tak SPD vlastně nedalo žádný doporučení v tom posledním finálovém kole svým voličům. To taky hodně prostě lidí naštvalo, jako i jejich příznivců, jo, a nějaký další věci. Jako z toho, jo, mají tam problém prostě spolupracovat na další jako úrovni s dalšíma. To je bohužel v dnešní době je tohle to ještě specificky problematicky, protože je potřeba spojovat síly. Ale já se nechci, tohle to nebylo a priori pro o SPD, možná proto o ní mluvím, protože kdysi dávno, když vznikla v Británii Brexit Party, strana Brexitu během boje o Brexit, tak on zase, pokud vidíte moje video poprvé, podívejte se na moje starší videa, to tam vysvětluji, to nechci v každém videu vysvětlovat, jenom to trošku vždycky, abyste byli v obraze. Takže a opravdu měli raketový sestup. Já jsem doufala tenkrát, že SPD se podaří něco takového, nepodařilo se, pak jsem doufala, že něco takového, jako se podařilo jim, se podaří Trikoloře, nakonec se to taky nepodařilo. A zajímavý je, že teda teďko, po té, co tam vidím tu podobnou linku, teda paradoxně, u Reform UK a motoristů a přísahy. A pojďme se podívat na to, proč. Tak třeba Richard Tees, což je předseda Reform UK, je to miliardář a vlastně s Ležem Farážem jsou v tuhle chvíli nejsilnější, nejvýraznější osoby té strany, tak on vlastně říkal docela řekl zajímavou myšlenku, protože oni před ním mají teď spoustu práce, hned pochopíte, proč tam vidím tu přísahu a tak. Oni před ním mají spoustu práce, oni potřebují vlastně, že jeden problém je taky ten, že oni ne na všech kandidátkách napříč Británií prostě jste v tom regionu mohli zaškrtnout Reform UK. Vy jste ji nemohli zaškrtnout, protože oni tam nepostavili třeba kandidáta. Což jestli mě sledujete, tak byl problém právě u nich už u komunálních voleb. Jo, já jsem chtěla ve svým okrsku, já jsem si říkala, pro boha, já je chci zaškrtnout, ale oni tam nebyli, nemohla jsem je volit. Protože nemůžete volit někoho, koho nemůžete zaškrtnout. A tam prostě, to je prostě průšvih, jo. Takže já jsem zaškrtla konzervativní političku, protože další varianty byly pán z Labour Party, vlastně tři další muži, strana zelených a liberální demokrati. No tak z téhle nabídky jsem zaškrtla prostě konzervativní političku, přestože jsem taky chtěla, když jim musel nakupit poslanecká až do háje. Takže oni vlastně konzervativci udrželi nějaký ty své křesla jenom za cenu toho, že vlastně jenom protože Reform nepostavili někde ty kandidátní listiny, respektive svého zástupce, protože jim stačí jenom jednoho člověka, vy nemusíte dělat celou kandidátku, takže, ale musí to být nějaká osobnost toho regionu a známá, aby fakt lidi volili, což taky není sranda. No a něco takového trošku jiným systému, pro tom poměrovým vlastně, že jo, teďko dělají, co jsem pochopila, motoristi a přísaha, že jo, proto vlastně motoristi využívají toho ty sítě, kterou už má přísaha v těch regionech.
No a bude zajímavý to sledovat, protože oni jak to zvou tím politickým startupem a teď oni vlastně všichni říkají, teda Reform UK říkají, prosím vás, budete muset postavit ty, teď musíte opravdu, a je na ně velký tlak, postavit ty kandidátky, pravděpodobně budete muset ty, asi sesbírat ty konzervativce, protože hodně konzervativců ve svých regionech prostě prohráli, protože konzervativci, a oni teď musí dostat na svoji stranu a zase přesvědčit lidi, aby je znova volili. Jo, a dostat je na tu svoji stranu, takže čeká obrovská práce. A protože to je jediná možnost taky ve většinovém systému vyhrát. A oni sice se chtějí spojit s dalšíma a chtějí protestovat proti tomu systému, ale dokud nebudou mít většinu ve sněmovně, tak to nedají. A tu nebudou mít, protože prostě tím většinový systém jim zabrání. Čili oni musí, aby vyhráli, v sobě stejně budou muset prostě tohle udělat tak či tak. Takže tohle se to čeká a vlastně mu teď jim všichni říkají, no hele, ale tyjo, to bude jako docela teď. Tohle to nebude žádná sranda, jo. A on říkal, ten, a on na to říkal si předseda Reform, na to řekl, že hele, jo, žádný startup prostě, jako my jsme startup, my jsme politický startup a žádný startup hned tak prostě není nahoře. My jsme jako přirovnali Reform UK k Microsoftu, trochu blbý přirovnání, já vím, kolik byl Gatesovi, ale on řekl, jsme jako Microsoft. Ten taky začínal v garáži a podívejte se, kam se dostal. Takže Reform UK se přirovnává k Microsoftu, prosím vás, v tomhletom, co se startupů týče. Prostě jako, že oni začali v té garáži, teďko z ní vykoukli, rychle vyšupli nahoru a jedou. Jo. Ještě jenom teda, jak jsem říkala, tak ten rozdíl, jo, je fakt jako fatální. On vám, Reform teda má těch 15% hlasů, nebo 14% hlasů, ale jenom 5 jako podíl na celkovým hlasováním, ale jenom 5 křesel, když to třeba liberální demokrati, ty mají na celkovým, mají jenom 11, ale vlastně těch křesel mají 72 ve sněmovně. Takže oni mají ještě menší podíl na celkovým jako hlasováním, než Reform UK. Ne o moc, ale mají menší. I kdyby měli stejný, tak prostě rozdíl, že Reform má 5 křesel a oni prostě 72, to je fatální. Ale jim prostě stačí, když ten kandidát té strany v tom daném okrsku prostě, tam nejsou celý kandidátky, vy prostě dostanete jenom dostanete volební místa, kde máte jenom ty strany a za každou stranu jenom jednoho člověka. Proto tam nejsou ani žádní náhradníci na těchto těch listinách tady v Británii. Takže se stává, když třeba z nějakého důvodu musí odstoupit nebo nedej bože umře nějaký jakýkoliv poslanec, tak se prostě dělají doplňovací volby, tedy by election, snap election. Prostě oni, by election spíš, prostě doplňovací volby. Prostě se dělají doplňovací volby v tom okrsku. Tam se to nebere, že jo, ve sněmovně nebo v zastupitelstvech, prostě když z nějakého důvodu skončí nějaký zastupitel nebo poslanec, tak se tam šupne ten náhradník, že jo. Jako se to teď stalo, když ten Kolář odeš z Topky už to uvolnil místo, že jde do parlamentu. Otázku, jestli tam dostane, že se teď budou mlátit mezi sebou s tou Šojdrovou, jaký prdel. Jako sranda, když se takovýhle prostě dva nenažranci prostě mezi sebou mlátějí. Ale okorejtko. Ale jo, ale hned tam za něj šupli náhradníka. Nikoliv v Británii by to bylo tak, že by v jeho okrsku, za který se tam dostal, by byly znova volby a ten, kdo se tam dostane. Což je podle mě možná pravdivější, protože vlastně za tu dobu už se ty nálady změní, dáte tu možnost, aby se tam někdo dostal. Takže i to je třeba taková jakoby zajímavost. A takže to teď čeká Reform UK. No a teď se podíváme, proč musí zničit konzervativce. Kromě tohohle důvodu, kdy oni potřebují prostě převzít jejich okrsky, jo. To je prostě, kdyby byl podílový systém, tak oni nemusí úplně zničit konzervativce. Stačí, když je jenom prostě z menších podíl, ale takhle oni musí převzít vlastně jejich obvody, protože tam se vlastně třískají, jo, s těma, oni potřebují ty konzervativní voliče. Takže to je jeden důvod. A pak je ještě jiný a ten je ošklivější. Proč skončili konzervativci? Vám řeknu zítra ve videu. Ten skutečný důvod. A jo. Ano. No, to si totiž zaslouží samostatný video. Já jsem to chtěla říct v tomhle, abych to měla z jedné vody na čisto, ale ne. Řekneme si to zvlášť, protože to je tak zásadní věc, že to nejde. Jo, řekneme si to zítra. Takže tady jsem shrnula zatím, co se děje v Británii v tuhletu chvíli a proč Reform je na tom tak, jak je.
A držme jim palce. Oni opravdu to berou tak, že 4 roky, pardon, 5 let je čeká tvrdý boj, kdy oni se budou snažit získat místa konzervativců, přetáhnout konzervativce a za ty 5 let prostě už pojedou vítěznou jako rovinku. Jo. Takže budu vás informovat pravidelně o tom, co dějí reformy UK, protože už teďko tam je spousta zajímavých věcí, které si podle mě můžou české vlastenecké strany vzít k srdci a vzít jako tip pro to, co dělat. Tak, to je asi tak všechno. A vlastně jako jakýkoliv, jo, to, že jsem je přirovnala k motoristům a přísaze, je hlavně kvůli tomu, že jsou politickým startupem. A určitým způsobem, že zrovna v tuhle chvíli obě ty strany neboli uskupení ohledně přísaze motoristy, takže vlastně budujou vlastně ty lokální, tu komunální politiku, tu síť komunální politiky, která je vždycky strašně důležitá, protože a v tom je to asi dobře, že vlastně ten systém politický vás nutí budovat ty sítě a opravdu, abyste tam měli ty lidi ze všech možných koutů země, aby tam opravdu byla zastoupená ta demokracie, tedy ten hlas lidu. A možná je to na tom dobře, že vlastně máme ty systémy, oba dva svým způsobem, každý jinak, většinový i ten podílový, nutí ty politiky, aby si to odpracovali ze zdola, protože a to jako, když se bavím s politiky, tak se těmi skutečnými, jo, ne světový lídr Fiala a podobný jako zoufalci, ale skutečnými politiky, tak všichni se shodují s tím, že tu politiku musíte dělat ze zdola a musíte jakoby si začít ze zdola. Protože to je jediná možnost, jak doopravdy pochopíte, jak to funguje, jak pochopíte, jak komunikovat s lidma a jak se chovat zodpovědně a odpovědně vůči lidem, svým voličům, ale i vůči oponentům. A to je podle mě to zásadní. A to teď čeká Reformy UK a čeká to i motoristy a přísahu, ale samozřejmě i třeba stačilo. Jo? Já ty motoristy přísahu, ty oni mají jakoby nejblíž k, jsou prostě jakoby pravicoví, když je otázku vlastně, jako jak to nakonec udělají, protože to musí být nějaký kompromis mezi těma dvěma politickýma uskupeníma. Proto je srovnávám. Jo, to není, že bych je chtěla nějak jako glorifikovat, ale přijde mi to jako zajímavý sledovat teď třeba, co se děje jakoby v obou zemích, protože tam je zajímavý trend, že lidi chtějí něco nějakou změnu, nějaký politické reformy, nějaký jiný lidi, kterým věří. A taky tam je společná linka v tom, že třeba Nigel Farage má obrovský, on v podstatě vlastně vyhrál v jakýmsi influencerským závodě, jestli to tak můžu říct. On je vlastně nejvíc influencer v tuhle chvíli politice. A jemu strašně pomohla právě i třeba nová média a takhle v určitým slova smyslu. Podobně podle mě třeba jako Filipu Turkovi a vůbec XTV vlastně asi zřejmě sehrálo ne úplně stejnou, ale velmi podobnou úlohu jako třeba GB News, jo? Kde vlastně všichni ty, kteří pak byli zvolení, víceméně nějakým způsobem se velmi často objevovali. Takže, ale to je možná docela ještě zajímavou, to taky budu pozorovat, analyzovat, budu vám o tom říkat, jakým způsobem pomáhají takzvaně nová média, nové mediální projekty spojené s politikou, jak možná ovlivňují vlastně veřejné mínění daleko víc než stará dinosauří média, BBC, Česká televize a tak, které už vlastně tenhle ten vliv skoro nemají. Otázka je pak, k čemu jsou. Ale to je i na jinou diskuzi. Mimochodem Reformy UK samozřejmě chce zrušit poplatek za BBC. Takže mějte se hezky, hezky den vám přeji, Janina z Londýna.